Vítejte u dalšího dílu podcastu časopisu Silnice železnice z produkce vydavatelství Konstrukce Media. Dnes bude naším hostem podnikatel, který začínal před 10 lety s kanceláří v obýváku a skladem v garáži. Dnes je ovšem jeho firma Hures Group subdodavatelem na většině velkých dopravních staveb po celém Česku. Jak se to stalo, jak se do této pozice dostal, to nám popíše pan Roman Peterka. Dobrý den. Dobrý den, já bych z úvodu chtěl moc poděkovat za pozvání, kterého si určitě vážím, ale přijde mi fér vůči všem posluchačům, abych je upozornil na to, co jsem tady viděl předchozí díly, kdy jsem tady personálně cítil velký kapacity a silný hráče na trhu, že ode mě se takhle odborné diskuze úplně nedočkají, nepovažuji se úplně za stavaře, ale zkusím se s váma pohovořit a popovídat si o tom našem příběhu a třeba to podáme tak, že by to mohlo být i pro vás zajímavý. Já myslím, že je to zbytečná skromnost. Tady ve studiu se vystřídali lidé, kteří se sice zabývají stavebnictvím vesměs, ale na nejrůznějších pozicích a z nejrůznějších úhlů pohledu a my budeme rádi, když se dovíme něco o tom vašem. Tak si pojďme zkusit říct něco o vašich podnikatelských začátcích. Proč jste se do podnikání vůbec pustil? Tak mojí motivací, přiznám se, nebylo úplně prvoplánově spojovat břehy mosty, ale bylo to nějaká seberealizace, protože původně jsem se ještě v 15 letech, neměl jsem úplně směr, nebo v 20 už mě to přešlo, ale myslel jsem si, že budu fotbalista, to úplně nedopadlo, takže ale věděl jsem, že nejsem asi úplně korporátní typ, takže po nějakých jako začátkách a prvních pracovních zkušenostech a x nedokončených vstupů do vysokoškolského vzdělání, tak jsem se rozhodl, že se vydám cestou podnikání a vůbec toho nelituju. A ne, vždycky to bylo hezký, ale podle mě důležitý je, jak ten průběh je asi jako cesta, jako každá jiná i v jiných oborech a já to nikdy toho nelitoval jsem, že jsem se do toho pustil a věřím, že to v tomhletom nastavení zůstanu. Vy jste kvůli podnikání nějakou školu přerušil nebo ani nenastoupil? A to bych byl asi, kdybych tady měl vyjmenovat všechny mé pokusy o vysokoškolské vzdělání, tak bychom tady byli ještě hodně dlouho, takže už to ani nedokážu zařadit, v jakém období to zrovna bylo, takže nevím, jestli jsem zrovna přerušoval nebo prodlužoval a to bych asi lhal, takže... Dobře, nesestavujeme vaše kompletní CV. Pojďme si říct, jak to fungovalo, dokud jste vlastně podnikal z toho obýváku a kdy jste zjistil, že je čas se posunout na nějakou vyšší úroveň. Tak myslím si, že je důležitý vědět, odkud patřím a není ostudou si přiznat, že se nepovažuji za nějakého geniálního podnikatele, ani to, že bychom měli produkt, který vlastně jsme vymysleli, takže nechci říct bohužel, vlastně realita byla taková, že ani jako nestál nikdo za mnou nebo rodina, že by mě někdo jako někde tlačil, takže všechno to bylo na mojí hlavě a v mých rukách, takže ty začátky byly trošku jako náročnější, jednak jsem byl mladý, takže jsem v podstatě musel neustále jako lidem, aby se mnou vůbec bavili lidi v těch pozicích, tak dokazovat nějakou svoji kompetenci, že se mnou vůbec jako bavit mají chtít a že dokážu doručit to, co oni od podobných subdodavatelů, jako jsme my očekávají. To je asi oříšek, to je pravda. Myslím si, že tu pozici, kterou teďka na trhu jako máme, tak ji neustále každý rok jako a nejenom každý rok, vlastně každý jednání se ji snažíme obhajovat a potvrzovat to, že to není náhoda, že jsme se tam nedostali jako nějaký rychlokvašky, když to řeknu takhle, ale že jsme si to prostě poctivě odpracovali, byť to bylo v kratším časové době, ale o to víc to bylo jako náročnější. A jestli se ptáte na kancelář v obýváku a sklad v garáži, tak vlastně tomu předcházelo ještě
kancelář v autě a sklad nebyl žádný, protože já jsem vlastně nic neměl, takže jsem neměl ani co skladovat a furt jsem jenom jezdil po stavbách a scháněl jsem nový lidi do výroby, který by s náma pomohli tu firmu budovat a zlomilo se to podle mě někdy v době, neumím to teďka jako časově zařadit, myslím si, že to mohl být třeba rok 2018-19, kdy vlastně jsem řídil firmu sám, veškerý provoz jsem řešil já, v chvíli, kdy jsme měli asi 80 spolupracovníků ve výrobě s externí účetní a ta doba byla dost poměrně náročná, nechci si stěžovat, jsem rád, že jsem ji zažil, protože nejenom, že to formovalo firmu, ale zároveň i mě jako člověka a v tu dobu jsem vlastně pochopil, že kde jsou moje limity a že jestli chci firmu rozvíjet dál, tak je nutné, abychom začali budovat i nějaký back office a prostě lidi, kteří mi tu firmu pomůžou řídit a nejenom lidi do výroby. A s tím vlastně bylo ve chvíli, kdy takovýhle lidi nabíráte, tak jim musíte vytvořit i nějaký zázemí a takže jsme se přesunuli ode mě z garáže do areálu současného, kde máme kanceláře, sklady, výrobní plochy nějaký, takže v tu chvíli jsem přijal už jako ten status, že už nejsme garážová firma, ale že už máme svý místo na trhu. Co jste vlastně v těch počátcích těm vašim odběratelům, budoucím odběratelům nabízel a co nabízíte dnes? V podstatě naše pozice na trhu je, ten trend je takovej, že firmy se snaží spoustu věcí řešit subdodavatelsky a převážně to jsou ty dělnické pozice, takže naše služba je, my dodáváme práci, my nepracujeme s materiálem, ale prostě to řemeslo, ať je to tesařina, montáž, demontáž, prostorový skruže, betonáže, ukládka výstuže, to je prostě železobeton, to jsou konstrukce, s kterými pracujeme rádi, který umíme a to je naše gro. Vy se netajíte tím, že podstatnou část vašich zaměstnanců nebo spolupracovníků, jak říkáte, tvoří lidé z Ukrajiny. Je to jenom záležitost poslední doby po začátku ruské války na Ukrajině, anebo je to věc historická? A věc je to historická a je to zase tak, jak se vyvíjela firma, tak jsem se vyvíjel i já a zpětně to beru jako mladistvou nerozvážnost, ale i já jsem patřil mezi lidi, kteří byli k pracovníkům z Ukrajiny poměrně skeptický a furt jsem si držel a chtěl jsem mít to gro československé, ale najednou ten trh jako není tak velký a těch lidí tady není neomezené množství, takže když jsme chtěli se rozvíjet dál, tak jsme museli najít nějakou další cestu, kde nabírat nové zaměstnance, který by splňovali profesní kvalitativní požadavky, kterýma se chceme prezentovat jako je náš standard, takže taky si myslím, že někdy v roce 2020 jsme se zařadili do projektu Ukrajina, nebyl kvalifikovaný zaměstnanec, který je řízený ministerstvem vnitra a v podstatě první nábor a ten první objem lidí, který se nám sem podařilo z Ukrajiny dostat, bylo zhruba nějakých 10 až 12 lidí, řemeslníků a přišli nám, skutečně můžu říct, že nám přišli opravdu jako odborníci v oboru a z těch 12 lidí u nás 8 pořád stále pracuje a všichni jsou na nějakých, řekněme, vyšších technických pozicích, protože ta jejich odbornost a přístup je jako nespochybnitelný. Jakou máte obecně s pracovníky z Ukrajiny zkušenost? Jsou v něčem lepší než naši lidé, jak se říká? Nebo mají někde nějakou slabinu, kterou je potřeba kompenzovat? Já bych asi spoustu lidí, kteří mě znají, nebo troufnu si říct, že všichni, tak já se profiluji jako proukrajinský člověk, takže Ukrajinci u nás pracujou, nevím, jestli to mám říkat ukrajinský pracovníci, nebo můžu rovnou říkat Ukrajinci. Říkejme Ukrajinci. Prostě myslím si, že to není nic hanlivého a někdy je ta doba taková hyperkorektní, takže já úplně
se tomu nemusím se za každou cenu přizpůsobovat, takže jestli to nevadí, budu používat termín Ukrajinci. Ukrajince mám rád, Ukrajinců si vážím a tak jako to je z Čechy, tak s pracovníky z České republiky, ze Slovenska, tak je to i s pracovníky z Ukrajiny. Prostě někteří si té práce váží víc a jsou loajálnější vůči zaměstnavateli, někteří ne. A myslím si, že na to není úplně jako nějaký vzoreček, který by se dal použít, ale obecně si troufnu říct, že taková ta generace těch řemeslníků z Ukrajiny, co sem přišli před válkou, tak ta jejich odbornost nechci zpochybňovat, ale určitě lojalita vůči zaměstnavateli, tak asi nechci nikoho urazit, pořád říkám, nedá se jako paušalizovat, ale můj subjektivní názor je, že ta lojalita vůči zaměstnavateli byla s tou předchozí generací z mého pohledu lepší, než je teď. Mm-hmm. No, ta situace se změnila i v tom, že dřív sem přicházeli ti živitelé rodin a po válce, po začátku války se najednou začaly přesouvat i ty jejich rodiny. A vy jste to dokázali nějakým způsobem podchytit, dokázali jste něco nabídnout i těm manželkám, partnerkám? Nám to, chci říct, že ta válka nám přinesla komplikace, ale musel bych se stydět, protože komplikace nám to přineslo, ale určitě nám to nepřineslo takový komplikace jako lidem, kteří tam musí teďka bojovat, nebo naopak padli, nebo někdo z jejich rodin utrpěl nějakou lidskou ztrátu, takže není komplikace jako komplikace, ale dříve pro nás byla výhoda, když tady byli čistě živitelé rodin a měli svoji rodinu na Ukrajině, tak v podstatě mohli jsme s těma lidma migrovat po celé České republice s ohledem na to, kde zrovna vykonáváme nebo realizujeme nějakou stavbu. Což je ve Stavařině poměrně velká výhoda. Přesně tak, ale tato přidaná hodnota, kterou to mělo, tak v podstatě tím, když se sem nastěhovali zbytky rodin a plně to chápu, tak tato přidaná hodnota s tím jako klesla téměř na nulu, protože naopak zase o to víc, když tady ta rodina nikoho nezná, nemá tady zázemí, tak je pro ně klíčový to, aby měli doma aspoň toho tátu, který už má trošku ponětí, jak to v České republice funguje. Jak se díváte na zaměstnávání těch rodin obecně v České republice? Ono je to tak, že často jsou mezi těmi rodinnými příslušníky, kteří sem přišli vlastně proto, že prchali před nějakou válečnou situací. Jsou tam kvalifikovaní lidé, kteří nemají z různých důvodů možnost tu kvalifikaci plně uplatnit. Vím, kam míříte. V podstatě, když ta válka začala, tak tím, že jsme měli vlastně pozitivní zkušenost s pracovníky z Ukrajiny, nebo Ukrajinci, jak říkáme. Ukrajinci a Ukrajinkami, když budeme korektní. Tak s Ukrajinkami jsem ještě tolik pracovních zkušeností neměl do té doby, ale vlastně na ten popud, kdy my jsme sem pomohli spoustě našich zaměstnanců, protože jsme vyhodnotili, že kdy jindy jako už asi nebude vhodnější čas, kdy můžeme vrátit to, co oni dávají denně naší firmě, tak jsme, troufnu si říct nejenom já, ale i mý kolegové v práci na úkor svýho času a svých rodin jsme prostě se na to vrhli a řekli jsme si, že jim zkusíme dát co nejvíc, abychom jim dovezli rodiny do bezpečí a aby mohli v klidu se věnovat zase dál té práci. V klidu se úplně říct asi nedá, ale aspoň to trochu minimalizovat, ty starosti, že přijdou o svý blízký nebo o tu jejich bezpečnost, že když je tady budou mít, tak věřím, že se určitě cítili líp. Ale ve chvíli, kdy se tady ty lidi jako aklimatizovali, tak najednou, a ne úplně všichni, ale většina z nich tím, že to pocházejí od těch, to byly jako rodinní příslušníci těch našich zaměstnanců, takže to jsou lidi, kteří mají pozitivní vztah k práci, takže se na nás začali obracet, že by chtěli pracovat, že by chtěli dělat, ale na stavbě prostě není možný, aby, nebo když to řeknu tak jako
lidsky, tak je asi rozdíl, když vám vyzdí někdo špatně z Itongu příčku na záchodě, ale ve chvíli, kdy se nepovede Římsa, tak ty dopady jsou, Římsa na mostu samozřejmě myslím, tak ty dopady jsou prostě násobně jako větší, takže není možné ty lidi všechny zaměstnat v našem oboru. Takže na tenhle ten popud jsme, protože jsme věděli, že historicky umíme pracovat s lidma, že to je to naše know-how, takže na tenhle ten popud jsme pořídili agenturu práce a vlastně začali jsme nabízet na trhu ty méně kvalifikované pozice, které můžou zaměstnávat lidé z Ukrajiny, byť nejsou jazykově vybavení a nemají nostrifikaci titulu. Tak to se dá brát jako podnikatelský záměr, ale stejně tak v podstatě jako humanitární projekt. Jak to vidíte vy? Musím říct, že si myslím, že to je win-win, že to dává smysl. Obecně ten agenturní biznis si myslím, že jako není úplně v očí veřejnosti populární a vlastně se tomu ani nedivím tím, že jsme se v tom začali trochu pohybovat, tak člověk jako navnímal ten trh a musím říct, že ne vždy jako si myslím, že někteří jako podnikatelé v tomhletom biznesu můžou mít klidný spaní. A já mám prostě vyzkoušený a jsem tím, nebo naše společnost je tím živým důkazem, že i v tomhletom biznisu se dá podnikat tak, že je spokojený zaměstnanec, spokojený klient, kde jsou ty zaměstnanci přiděleni a zároveň to není na úkor státu. Jo, takže si myslím, že se to dá dělat fair a ziskově. Takže my jsme spojili příjemný s užitečným a troufnu si říct, že to děláme dobře. Asi to dobře opravdu děláte, ale pojďme se vrátit tedy na tu stavbu. Jestliže se stanete subdodavatelem velké dopravní stavby, infrastrukturní stavby, znamená to, že musíte nejdřív porazit nějakou konkurenci a pak teprve ta zakázka přijde. Čím tu konkurenci porážíte? Může to být spíš otázka na ty, kteří si nás vyberou tu spolupráci, ale samozřejmě my si to taky nějakým způsobem snažíme vyhodnocovat a já mám takovou jako jednoduchý pořekadlo, buď seš lepší nebo levnější, což ne vždy úplně 100% platí, ale my se rozhodně nesnažíme bojovat s cenou a tím, že situace na trhu, jaká je aktuálně a té práce je poměrně dost, tak mi to prostě nepřijde jako doba, kdyby se mělo bojovat s cenou, ale my chceme bojovat kvalitou a to si myslím, že u těch našich partnerů, že je klíčový rozhodování pro to, proč si pro spolupráci vyberou právě nás. No, tak svědčí to o určitém sebevědomí a to sebevědomí asi bude oprávněné. Vy se specializujete zejména na monolitické konstrukce a mosty. Čím jsou tyhle projekty specifické z pohledu organizace práce na stavbě z lidského pohledu? Tak to je zrovna jedna z těch otázek, kde si myslím, že nedokážu odpovědět tak, jak byste třeba vy nebo vaši posluchači chtěli slyšet, ale zkusím vám to popsat alespoň z našeho pohledu. U nás jsme v pozici subdodavatele a tím, že děláme s těmi nejsilnějšími hráči na trhu, tak ta specifikace je daná hlavně tím, pro jakého partnera zrovna na jakém projektu děláme. Druhá věc je, že si myslím, že ty mosty, ty konstrukce jsou jako ve většině případů atypické, takže si to vyžaduje po každý úplně jiný přístup a nedokážu to asi jako úplně přesně definovat, ale snažíme se, aby naši lidé měli na těch stavbách od nás co nejlepší servis, aby se mohli věnovat čistě svýmu řemeslu a nemuseli řešit žádný věci okolo. Zároveň mým zbožným přáním je a ty lidi k tomu nějakým způsobem snažíme se vést, aby si ke stavbě vždycky vytvořili vztah a vzali ji trošku za svou a byli vůči té stavbě loajální. Co vás po těch 10 letech na vaší práci, na tom podnikání pořád baví a drží vás u toho? A co vás naopak nejvíc otravuje a chtěl byste se z toho zbavit? Tak já to, abychom ten rozhovor zakončili pozitivně, tak já to vemu odzadu a začal bych tím, čeho bych se nejradši zbavil nebo odprostil, jsou
situace, kdy řešíme prostě nějaký přístup lidí, kterým, nebo ať už to jsou přístupy lidí, nebo firem. Já mám rád nejenom obchodní vztahy, ale prostě mezilidský, kdy je to založené na nějaký důvěře a tím, že pracujeme s lidma, tak se nám stává poměrně často, že tam přicházejí nějaké věci a situace, které do důvěry a do nějakých jako kvalitních vztahů nepatří a to jsou věci, kterými občas vemou jako vítr z plachet a kvůli kterým někdy ta energie není taková, jako bych si představoval, ale určitě převládají ty pozitivní. Tak. A mám radost z toho, když prostě moje okolí roste s tou firmou a okolí nemyslím jenom sebe, svoji rodinu, ale vnímám to, i když jako našim zaměstnancům se daří, mají se dobře, jsou spokojení a to mě právě tu energii nabíjí a dává mi to sílu a vlastně odvahu pro to, proč to dělat jako stále dál a někam to posouvat. Vy jste už deklaroval, že byste se chtěli zaměřit i na oblast podzemních staveb, metro, tunely. Co vám chybí k tomu, abyste mohl vy a vaše firma zahájit expanzi i tímhle směrem, to znamená podzem? Troufnu si říct, že teďka už nám nechybí moc, už nám chybí jenom to, abychom se dostali pod kůži nějakému partnerovi a oslovila ho způsob, jakým my pracujeme a to, jestli chce dělat s námi. Ale tím, že už máme reference, už jsme určité objemy si odpracovali, realizovali jsme na nově vznikající lince metra D, máme zkušenosti s raženými tunely, s loubenými, kdy vlastně naše činnost je na definitivním mostění, takže troufnu si říct, že reference máme a budeme rádi, když se nám podaří v tomhletom segmentu získat větší objemy prací a troufnu si říct, že to přijde, protože cítím, že ten objem těch zakázek tohoto typu se navyšuje, takže by bylo od nás zdrženlivé, kdybychom si na to nevěřili. Ty podzemní stavby, to je věc, která se dá naplánovat, ale vy celkem logicky vzhlížíte i k tomu, až na Ukrajině zavládne mír a začne její poválečná obnova. Jak se na to připravujete? Tohle je pro mě docela velké téma a jednak je to z důvodu, že vnímám tu geopolitickou situaci a zároveň každá krize může být i příležitostí a já bych byl rád, kdybychom to my uchopili, my jako Hures Group a zároveň my jako Česká republika za správný konec. A nejsme v tuhletu chvíli, nejsme v žádném jednání, který by bylo, že sedíme u stolu, ale ta moje myšlenka je taková, že prostě myslím si, nebo pro mě to má dvě roviny, tato situace. Jestliže se bavíme o tom, že vznikne něco, jako byl Marshallův plán v roce 1947, možná bych tady byl opatrný, protože stejně jako nejsem stavař, nejsem historik, ale možná jsem se k tomu přiblížil. Tak, ta paralela určitě v zásadě funguje. Tak vnímám to tak, že ve chvíli, kdy chci jako něco rychle opravit a dát to do nějakého uživatelného stavu, tak ve stavebnictví se používá takzvaný termín akcelerace, tak holt jsou s tím spojený vyšší náklady a to nejsou jenom na materiál, kterýho tam, na technologie a mechanizace, který tam musí být víc, ale určitě to s tím bude spojený i náklad na lidské zdroje. A mě vrtá hlavou nebo přemýšlím nad tím ve chvíli, kdy bude garantovaný mír na Ukrajině, budou to tam chtít rychle dát dohromady, takže v tu chvíli se tam můžou vlastně mzdy vyhoupnout na srovnatelné, jako jsou tady v Čechách, tak ve chvíli, kdyby tady došlo k nějakému masivnímu odlivu pracovníků zpět na Ukrajinu, protože
budou vědět, že mají bezpečno ve své zemi a ty mzdy jsou srovnatelné se mzdami tady, tak si myslím, že nejenom pro Hures Group, ale a nejenom pro celé stavebnictví, ale i pro průmysl obecně v České republice by to mohl být velký problém. Takže to je ta rovina, kterou vnímám. A druhá je, že stejně tak, jak jsem říkal, že ty zdroje tam budou bude tam kapitál, který a teďka bude potřeba, aby to tam aby stavěl. A současné jejich kapacity asi nebudou jako možný, takže přijde mi a vidím v tom opět jako smysl, že ve chvíli, kdy něco dělám a má to ten ekonomický dopad, ale má to i nějakou přidanou hodnotu, takže byl bych rád, kdybychom tam dokázali něco opravit a kdyby to tam po nás zůstalo a pomáhalo to lidem, ať tam zase můžou žít a fungovat. A zároveň ještě, když to bude mít jako nějakou ekonomiku, tak budu rád. Což se navzájem vůbec nevylučuje. Pojďme to zkusit shrnout. Kde vidíte firmu Hures Group za dalších 5 let? Tím, že jsem, jak vy jste to pojmenoval dobře, já jsem nejsem zkušený manažer a spoustukrát se funguji metodou pokus omyl a zároveň se mi stará škola, takže pro mě podaná ruka, takovéhle principy jsou pro mě jako klíčový, ale úplně tak nedokážu udělat nějaký dlouhodobý plány a chtěl bych, pro mě je důležitý neustále růst. Já prostě mám rád růst, protože si myslím, že stagnace neexistuje. Buď to jde nahoru, nebo to úplně nejde podle mých představ. Takže když budeme v řádech nižších jednotek procent stále růst, tak já budu rád. A tím, že jsme rozšířili naše podnikání o development, který rozjíždíme a nainvestovali jsme poměrně na naše poměry dost prostředků na to, abychom ten segment mohli rozjet, tak věřím, že k našim současným firmám přibude ještě jeden další zdroj příjmu a to bude development a ty objemy by se měly navýšit, takže miliarda je takový hezký číslo, který rezonuje v uší, takže kdybychom se dostali na takovouhle náročný objem miliardy korun, tak budu spokojený. My vám samozřejmě budeme i s našimi diváky držet palce, aby se vaše podnikatelské záměry zdařily, nebo by vás v tom dalším období napadlo ještě něco dalšího zajímavého, čím zareagujete na aktuální potřebu trhu. Pane Peterko, děkuji za návštěvu ve studiu, za velmi zajímavý rozhovor a s vámi se budu těšit zase příště u dalšího dílu našeho podcastu. Já taky děkuji, mějte se, naschledanou. Naschledanou.